co uvidíte v dnešním díle UFOUNů? Létání s vírníkem je jedním z nejúžasnějších a nejbezpečnějších leteckých odvětví. Malou nevýhodou byla dosud omezená možnost létat v zimě, v době, kdy krajinu přikryje bílá peřina. Princip podvozku, který kombinuje vlastnosti lyží i kol, je u malých letadel známý dlouho. Ale dosud se zřejmě ještě nikdo nepokusil tento vynález aplikovat na vírník. Po prvotních testech na Slezské hartě jsme plní očekávání vyrazili na zkušenou do francouzských Alp. Někdo to přece jako první ve skutečných horách vyzkoušet musí. Dva rozdíly mezi hartou a tímto jsou asi tak 2000 výškových metrů a druhá věc, že harta je úplně takto rovno a tuto je to takto. Nechám ho přistát prvého. A potom sa mu budem ja smiať do vysielačky, keď ne... Prosím to, zavolaj volako! Trenky si zebere ešte jedny, lebo osraný sa to len naspäť nepojde príjemné. Takže všechno jedno poprvé. Toto je tak exponovaný terén hore, že keď sa čokoľvek stane, ale že čokoľvek stane, tak je to sakra veľký problém. Ja mám 3 slivovičky pro prípad stroskotání. Z letiště v Albertville je to na Mont Blanc sice slabá půl hodina letu, ale my jsme se rozhodli, že si cestou nejprve prohlédneme několik vysoko položených sjezdovek a přistávacích ploch, které nám doporučili místní piloti jako vhodné legální plochy pro náš pokus. Nahoře je plošina, tak jak říkal. A ruka opekne a přivisí. A je to urolbované nedávno, takže je to použitelné. Létat nad masivem nejvyšší hory Evropy je dechberoucí podívaná a naše stroje let v pro ně nezvyklých výškách snášejí až překvapivě dobře. Pro historicky první vysokohorské přistání vírníku na sněhu jsme si vybrali ledovec Glacier de Taquil, který teče od paty nejvyšší hory Mont Blancu hlubokým údolím, sevřeným mezi špičaté skalní věže Midi a Grand Joras. Já ještě jeden průlet a potom jdu nahoru na přistání. Já se tu na začátku doliny točím, takže budem tě sledovat. Největší obavy máme z toho, jak se bude vírník chovat po přistání. Zejména, jestli se na podvozku s lyžemi nerozjede vlastní vahou nekontrolovatelně někam do údolí. Lyže totiž nemají brzdy. Přistání na ledovci Glacier de Taquil bylo tvrdší, než Pavel čekal. Kluci, tak já jsem na zemi. Jako ujíždě to neujíždí, ten sníh je hluboký. Jak říkal borec, tu nejsou žádné stopy a není nic vidět, vole. Jako odhad výšky na piču. Obavy z nekontrolovatelného pohybu do údolí se naštěstí nevyplnily. A tak chvíli po Pavlovi přistává na obří bílé planině i Matouš. Tam vidíš, pane? Tam, do hory.
Tam stojí jeden vírník opuštěný. Bude potřeba otočit. Já jsem myslel, že ho jdeš področený na predaj, či ta nemá tabulku. Ten je podle mě úplně volný až do jara. Každá snaha si zaslouží odměnu. Třeba v podobě procházky na lyžích krajinou bez lidí. Pavel musí otočit vírník a pokusí se odstartovat jako první. Jak velké byly obavy z toho, že vírník nepůjde při předrotaci ubrzdit a bude vlastní vahou klouzat z kopce, tak velký opak se stal pravdou. Zapadli jsme ledovci, vole. Vyjet nahoru, po těch jistých stopách, tamto vedle toho zase otočit. Tak jak na školském výletě? Ne, normálně uděláme to tak, že pojedeme v těchto stopách, musíme se do nich trefit. Vyjet po těchto stopách nahoru, otočit se, ale zase po nich jet, ty už jsou utěpkané. Čo máš najcennejšie, čo mi tu necháš? No nechám ti tu SIM karty, jak jsme říkali, vole. Teda ty komediové karty, aby se mohl natáčit, jak umíráš hlady v žízní, vole. Také celkom nahovno situácii, jaké jsme teraz, tak celkom počasí nám praje. Velká nadmořská výška a mokrý lepivý sníh zavinili, že stroj není schopen dosáhnout minimální rychlosti, která je nutná ke vzletu. Budeme si muset před sebou vyšlapat nějakých 300-400 metrů vzletové dráhy, aby se vírník rozjel, odlepil se a odletěl. Chudák Maťko, tak to si tu šlápem. Pravá, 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 pravá pre Pavla. Pravá, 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 pravá. Mávi, sice priekopníkom, ale povedal si mi, že na prvom len pristaneme a šlapať budeme až na druhom. Ale ja už som taký ústatý a neviem, či už som raz takto zeme guru neprešiel. A jak to dopadlo? To se dozvíte za týden v dalším díle Ufounu.